Hype! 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 Myslím, ho zabil. To je náš konec. Bože! Kurva! Ne! Pičovinu pro děcka hraju! Prostě. No pojď. Počkáme tam a natajmujeme si to, jak jsme v piči, ti říkám, kamo. Ty pičo, ne. Tak, stůj. Co děláš? Co dě... Kamo, stůj, nemůžeš stát, nemůžeš stát. Už se zastal. Kam? Pojď. Nejba. Do piči. Kurva, tahám je to do piči, jaká! Teď jdem, pojď. Prečo jdeš dole? Dík Macejko. What? Cream, cheese, stuff. Já jsem genius. A ty jsi blbeček. No, naopak. Ale ne, sakra, okej. Prosím tě. On má teďka, on to nepochopil podle mě správně. Dobrý, jdu po turetu. Pičo! Jaj? To je smrt, skurvený, kámo. Když tam přijdu kaples a musíš taky vydržet. Ale já nevím, co dělám, chápeš, mi pičo střílí, vole, paprsek dopředu a dává úplně hovno, kámo. Toho healuje, chápeš, to je... Od ultimy kapes, tvoje ultima je tvoje největší damage. Jaj? Jednoho českého gay streamera máme a má dneska 2200 top dono. Kdo? Já mám 2200 top dono. Ahoj chlapci, slyšel jsem, že jste dneska sami. Když dáš nějakého toho gifted sabečka, taky budu věnovat minutu mý pozornosti. Špatná, když 5 minut nemůžu uvolnit svoje sperma! I'm gonna come! Mohli no. Ne, nestíhám. Ne, nepřestávej. Tohle je nejdýl, co vydržel. Já už je zadechanej moc. Nakloň. Tak. Doleva. Doprava. A tak moc doleva. Doprava. Takže začal málo odsud. Doprava. Doleva. Doprava. Doleva. Co dělá? Do piči, ty to kurva. Doleva. Doprava. Doleva. Doprava. Doleva. Doprava. Doleva. Doprava. Doprava. Ne. Co ty kokote? Co ti jebe? Tak asi doleva ne, proč byste chodili doprava mimo, tam není tam byla cesta. křižovatka, bola. Ne, tak znova. Jemnuté ale. Pojď, najednou a jdem furt teď. No tak to jsme v piči s rytmusem. Co? Počkej, jdeme. Ne, pojďte, ne. Jdem. Ty jdi, já jdu, ty jdi. Já jdem. Pojď. Dobré. Ne. Prosím. Dobré. Jebe. Kámo, co to? Ty kamaráde. Tak ty jsi dement, vole. Podíváme se na Instagram, co mi někdo psal. Páně. Tak pojď Pepíčku, ty vole, nebudem dělat ostudu, ne? Jediní bez bodů. Ne, teď už to nestřílí. Takový dominanci minulý. Dobré no. Tak já jdu tež na Instoš. Fortasse. Cardinalis autem benedicit. Tempus est ut collaborare incipiamus. Videtur nos consensum contacturos. Hej, poslouchej. Tady na této fotce jsem vypadal slabě. To jakoby... To přiznávám, jo. Ale tady tohle to byl špatný úhel, špatné osvětlení a všechno, chápeš, to nemůžete brát vážně přece tuhle fotku, jo.
Tohle nemůžete přece brát vážně. Tady takhle vůbec nevypadám. Já vypadám lépe IRL. Musím tě šuldu, no. OK. Oni mě asi lídat nebudou. Jo, zapálili mi tělo. V pohodě. Ty koko! Tebe ne. Do piči! Ty vole, on dělá tohle, vole! Píča skurvená, vole! Co to je za skokany, vole, tohle? Kurva dráteník, vole. Dostal. You got a friend in me. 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 Ne! Už jsem stejný loser. Já myslel, že aspoň v téhle hře budu roleplayovat, ty vole. Ne. Dobrý, co to tam je za plagát? Jaký plagát? Ty pičo, co to tam je za plagát? Ty pičo, co to? Uvázeně, spát, bez barvínky.